Dobrý den. Dnes tu pro vás máme krásný a prostorný dům s garáží a s bazénem. Tak se na ně pojďme podívat. Vítejte v Nymburce. Dům byl dokončen v roce 2013. Dispozičně jde o 4KK a má 127 metrů čtverečních obytné plochy. Má garáž pro jedno auto, hliníkovou pergolu, dětské hřiště, vyhřívaný bazén, saunu a to vše na pozemku o velikosti 1070 metrů čtverečních. Celý obývací prostor je krásně světlý a je z něho vstup přímo do zahrady se saunou a vyhřívaným bazénem. Dům stojí v nové zástavbě rodinných domů. V okolí najdete školu, školku, autobusovou zastávku a Penny Market. V Praze jste po dálnici do půl hodiny a v Hradci Králové do 45 minut. Vyhřívaný bazén je nový a v záruce, stejně jako pergola a sauna. Navíc podél celého pozemku jsou vzrostlé stromy, které vám zaručí maximální soukromí. Doufám, že se vám dům líbil, takže teď už stačí jen zavolat nebo napsat e-mail a já vás domem rád provedu osobně.